Tenhle díl bude pro mě možná zajímavější než pro vás. A to nejen díky pár kontroverzním tématům ohledně OnePlus 10 Pro, Nordu 2 nebo Pixelům 6. Pro mě to bude zajímavé, protože budu dost možná natáčet tenhle díl dneska, ve čtvrtek i v pátek. Uvidíme, jestli se stane něco tak zajímavého, jako jsou moje přechody na sponzora videa. Seznamte se s notebookem ZenBook Pro Duo 15 s výklopným sekundárním 14-palcovým 4K displejem ScreenPad Plus a hlavním krásným 15,6-palcovým 4K OLED panelem, které z něj dělají skvělý nástroj nejen pro kreativce. A s výkonným procesorem Intel Core i9 zvládne tento kousek s přehledem úplně vše, co na něj hodíte. Pro případné zájemce bude jako vždy připraven odkaz dole v popisku videa. Abych vás zas tak dlouho nenapínal, tak na druhou polovinu videa si necháme jenom ty Pixely 6 a začneme s OnePlus. Konkrétně s prvními rendry OnePlus 10 Pro, které nám přinesl slavný leaker OnLeaks a které rozdělili fanoušky na dva tábory jménem Super a Fuj. Možná je tam ještě třetí tábor jménem Kopírka. Dostali jsme obrázky černé verze telefonu s matnými zády a všimnout si můžeme opět zcela nového designu, který vůbec nenavazuje na letošní modely. Naopak to vypadá, že si výrobce vzal nemalou inspiraci z řady Galaxy S21 nebo z Pixelu 6. Modul fotoaparátu by měl totiž plynule navazovat na rám telefonu, avšak na rozdíl od Samsungu tady modul nezabírá celý horní roh telefonu. OnePlus by mělo sáhnout po třech objektivech a blesku, které jsou uspořádány do čtverce. Jak už si mnozí na internetu dělají srandu, výsledkem je v podstatě takový prémiový hybrid Galaxy S21 a levnější Galaxy A42. Nebo Xiaomi Mi 11 Ultra. I když však modul nezabírá celý roh zad, tak je stále obří. Ve skutečnosti je jeden z fotoaparátů a blesk přímo uprostřed zad nad logem, když si všimnete. A celý modul zasahuje ještě dál. Máme tu tedy povědomý design, který ale působí zároveň relativně unikátně. Ani já se však stále nemůžu rozhodnout, jestli by takový mobil vypadal alespoň v jiných barvách nebo naživo dobře. Pořád nevím, jestli je to fajn nebo fuj. Vy jste na Instagramu hlasovali, že vám se spíše líbí, ale já pořád nevím. V každém případě nemusí ve finále OnePlus 10 Pro takto vypadat. Ostatně i OnLeaks upozorňuje, že jsou tyto rendry založeny na fotografiích prototypu OnePlus 10 Pro. Avšak zejména OnePlus je známé tím, že vytváří spoustu bláznivých prototypů, než se rozhodne pro nějaký design. Musíme si tedy počkat na další úniky, které tento neotřelý vzhled potvrdí. Na co bych si naopak rád počkal, jsou další problémy s OnePlus Nord 2. Ty by už mohly vlastně úplně přestat, protože to vážně není sranda. Další telefon explodoval z ničeho nic majiteli v kapse, když šel na kole a způsobil tak závažné popáleniny druhého stupně. Tady ukážeme jen rozmazaný obrázek zranění, protože nevím, jak na tohle reaguje algoritmus YouTube a není to pohled pro slabé žaludky, ale dole v popisku máte článek s fotkami roztrhaného telefonu i následků výbuchu. Ale zpět k věci. Nord 2 vybuchnul a OnePlus se okamžitě spojilo s majitelem a navrhlo, že zaplatí veškerou škodu, telefon i účty z nemocnice. Ještě aby ne. Zároveň společnost řekla, že bere tyto potíže velice vážně a vše stále prošetřuje. Už asi půl roku. Ano, není to poprvé, co Nord 2 takto vybuchl a zranil tak svého uživatele. Tohle je už třetí nebo čtvrtý případ takto závažné nehody. Přičemž je ovšem zvláštní, že všechny pocházejí z Indie. Je tedy otázkou, zda není indická verze mobilu v něčem jiná, nebo zda nereaguje baterie v telefonu dobře na tamní klimatické podmínky. Kdo ví, v každém případě by mělo ale OnePlus začít konečně podnikat nějaké větší kroky a otevřeně o problému hlavně hovořit. Trochu to ničí po testování Pixelu 6 mé znovu objevené nadšení z OnePlus 10 Pro, které má mít nové fotoaparáty opět ve spolupráci s Hasselblad. Trochu. A nyní ku podivu velké zprávy z Motorola. Já vím, to se moc často nestává. Dočkali jsme se však nečekaného úniku prakticky kompletní výbavy nového vlajkového modelu Moto Edge X, který se bude prodávat na západě jako Edge 30 Ultra. Prozatím není jasné, zda půjde o nástupce Edge 20 Pro, nebo dostaneme příští rok hned tři vlajkové Motorola, ale známe už prakticky vše. Příští měsíc se má ukázat telefon v Číně jako Edge X a v lednu má mít globální premiéru. Co o konstrukci víme, tak mobil má být vyroben opět primárně z plastu a mít certifikaci odolnosti IP52. Takže voděodolnost nečekejte. Designově se přitom díváme na nový design pro vlajku, ale bystřejší si všimnou, že zcela očividně je vzhled podobný levným novým Motorolám, jako je E30, G-Power 2022 nebo G51. Ten hodně zaoblený modul foťáku bude teď očividně poznávacím znamením. A třeba mně se Edge 30 Ultra líbí na rendrech víc, jak Edge 20.
V Evropě bude mít telefon dále dedikované tlačítko pro Google asistenta, ale jack pro sluchátka nečekejte. Na přední straně najdeme povědomý 6,67 palcový Full HD OLED display s průstřelem pro přední kamerku. Půjde opět o 144 Hz panel s rovnými boky a certifikací HDR10+. Uvnitř nesmí chybět už nový Snapdragon 898 s 8/12 GB RAM a 128/256 GB úložištěm. Slot pro microSD kartu tu stejně jako jack ale nehledejte a chybí prý také bezdrátové nabíjení. Naopak potěší 5000 mAh baterie s až 68W nabíjením, přičemž nabíječku dostaneme v balení. Nepřekvapí ani nejmodernější Wi-Fi, Bluetooth nebo stereo reproduktory. Ohledně softwaru se díváme na Android 12 a bohužel stále jen dvě zaručené aktualizace na novější verzi systému. Velké změny oproti předchůdcům nastanou poté v oblasti fotoaparátů. Na zádech telefonu jsou údajně tři fotoaparáty, avšak ani jeden z nich nebude bohužel teleobjektiv. To je zvláštní rozhodnutí vzhledem k faktu, že teleobjektivy jsou v podstatě jedinou výhodou, kterou mají modely Edge 20 oproti konkurenci, co se foťáků týče. Edge 30 Ultra má mít hlavní 50-megapixelový senzor typu OV50A od Omnivision s optickou stabilizací, který by měl být na podobné úrovni jako hlavní foťákové OnePlus Nord 2, Realme GT Explorer a spousty modelů Oppo. Doplňovat ho bude druhý 50-megapixelový širokoúhlý snímač, ISOCELL JN1. Což je menší senzor, jenž zastává úlohu hlavního fotoaparátu ve velice levných telefonech, Redmi 10 a podobně. Do třetice má být na zádech pouze 2-megapixelový senzor pro měření hloubky ostrosti. Ale naštěstí zní alespoň přední kamerka zajímavě. Má se jednat o bláznivý 60-megapixelový snímač, který zvládne natáčet pochopitelně 4K video. Ani odhadovanou cenu mobilu zatím nemáme a nezbývá tedy než čekat na další úniky od ověřených zdrojů, kterých se snad brzy dočkáme. A stojí určitě za zmínku, že tenhle telefon může být pro Motorola dost možná hitem, minimálně v Americe, kde si společnost vede stále lépe a přebírá uživatele LG. Stejně tak roste na tamním trhu Apple, jak jinak, jenž má nyní 42% trhu, Samsung má nově 35% a na třetím místě je právě Motorola. S 8%. A velkým překvapením je také OnePlus, které se dostalo na 5. místo v Americe a narostlo meziročně z 0 na 3%. Not bad. Určitě by ale i v Americe vypadaly tyhle žebříčky jinak, kdyby tam bylo třeba Realme, Oppo a zejména Xiaomi. To se chystá představit rovněž příští měsíc základní Xiaomi 12, které nám přinese dle čínského líkra Digital Chat Station velice dlouho chtěné vylepšení. A teď fakt nemluvím o 100W nabíjení namísto toho 55W v Mi 11. Je divné, že levnější 11. Pro má rychlejší, ale tohle šílené nabíjení mě nezajímá. Já jsem nadšený z toho, že se máme konečně rozloučit se 108-megapixelovým senzorem ISOCELL HMX, který našel domov v Mi Note 10, Mi 10 a Mi 11. Chystané Xiaomi 12 má mít nově fyzicky větší 50-megapixelový hlavní fotoaparát. Avšak není zatím jisté, který typ senzoru to bude. Na výběr jsou snímače od Samsungu, Sony i Omnivision. Vzhledem k dlouholeté spolupráci vypadá však nejpravděpodobněji fotoaparát ISOCELL od Samsungu. Půjde tedy o senzor GN2 z Mi 11 Ultra nebo novější, ale menší GN5. Uvidíme, jak to nakonec bude, ale v každém případě jsou to skvělé zprávy pro nejlevnější verzi vlajkového Xiaomi. Teď ještě dát cenu třeba hned od začátku na 19 990 korun. Jen návrh. A když už jsme se několikrát otřeli o Samsung, tak jdeme na novinky od něj. Za prvé to vypadá, že Galaxy S21 FE bude nakonec exkluzivní zboží čistě pro Evropu. Většinou zůstává všechno super v Číně a teď bude konečně alespoň něco naopak. Dle dostupných informací Samsung opravdu zvažoval zrušení tohoto modelu, avšak šéf mobilní divize se prý tvrdohlavě stál za vydáním, jelikož si předchozí model vedl v prodejích velice dobře. Jestli bude S21 FE stejný úspěch, je ovšem otázkou. Galaxy S20 FE přišla na trh přece jen v lepší chvíli a nabízela velice atraktivní výbavu v poměru k ceně. Právě ta cena bude nyní ještě klíčovější než dříve. Výbava se totiž podle všech úniků od S20 FE téměř nezmění a prodávat takový telefon s Exynosem 2100 příští rok za 16 až 20 tisíc korun by nebylo snadné. Doufejme však v další atraktivní konkurenci, která osvěží zabředlé vody budget vlajek, kde i přes své problémy vládne svou výbavou bezkonkurenčně Pixel 6. A tím jsme u té další kontroverze. Pixely 6 jsou ve své podstatě skvělé telefony a patrně i úžasné za danou cenu, ale jako každý rok je provází postupně stále více porodních bolístek s kvalitou výroby. Už jsem vám tady jednou vyprávěl o třech různých problémech s displeji, nebo že jednomu uživateli přišel mobil se dvěma průstřely.
Nyní je však velkým terčem kritiky čtečka otisků prstů. Ta sama o sobě není na vlajku extra rychlá ani spolehlivá, což Google bránil argumentem, že pomalejší je kvůli tomu, aby bylo lepší zabezpečení. OK, ale souhrou náhod byly pár hodin po tomto vyjádření objeveny pár dní staré příspěvky uživatelů Pixelu 6, kteří si stěžovali, že jejich mobil odemkli čtečkou jiní lidé. Jeden majitel tvrdil, že má na displeji ochranou folii a i přes její vyleštění mezi pokusy dokázala jeho manželka odemknout mobil svým otiskem. Někdo jiný zase říká, že nemá na telefonu žádnou folii ani sklo, ale přesto dokázal po pár pokusech jeho bratr telefon také svým otiskem odemknout a po pár úspěšných pokusech už to šlo na poprvé, opět s leštěním displeje mezi pokusy. Jen pro úplnost bych rád zmínil, že pravděpodobnost schody dvou otisků prstů je 1:64 miliardám. Ale ani to není vše. Následně se vyrojila zásoba zpráv, že některým přestala čtečka otisků prstů fungovat, když se mobil vybil kompletně na 0%. Po nabití prostě čtečka nefungovala a nešlo ani přidat nové otisky. Zatím podle všeho opraví chybu, jenom tovární reset. A ani to není vše. Některým se stalo, že Pixel 6 chtěl po neúspěšných pokusech o přihlášení otiskem vyťukat kód. Nic zvláštního. No jo, ale po vyťukání pinu se potom už na zamykací obrazovce nikdy neukázala ikona otisku prstu. Tak se šlo pochopitelně do nastavení a najednou nešlo změnit otisky a přidání ani jednoho nového taky nefungovalo. A věřte nebo ne, ani to není tento týden vše. Třešničkou v době natáčení jsou zprávy některých uživatelů, kteří dostávali chvilku na své odemčené volně prodávané verze Pixelu 6 druhou podivnou aktualizaci na Android 12, byť už ho mají. Jak je to možné? Protože Google podle všeho vydal omylem na všechny Pixel 6 aktualizaci, která je určena pouze pro verzi od operátora Verizon. Update byl rychle stáhnut z oběhu, ale takovéto přešlapy jsou jen šlehačkou na tomhle prohnilém dortu. Kontrola kvality Google je zkrátka po 6 letech stále nula. A nelepší se to. Osobně vidím nyní o to menší důvod spěchat s koupí Pixelu 6. Počkat na vyladění výroby je nejmoudřejší. A stejně si potom všem nejsem jistý, že bych já osobně takové chování a péči o svůj vlajkový produkt chtěl podpořit vlastními penězi. Což je obrovská škoda, jelikož výbavou, když dostanete kus, který je v pohodě, jsou Pixely 6 úžasné. Hlavně ten menší. Jen to riziko dodávky šmejdu by prostě nemělo být tak vysoké. Hlavně ne u vlajky. Spousta telefonů má občas porodní potíže, ale není jich tolik v různých oblastech a není to pravidelně každý rok už 6 let. Mimochodem, nejenže se Pixely 6 rozpadají sami o sobě, on mi ten hajzl zničil i počítač. Tohle upozornění dostávám už pár dní asi 4x denně, byť Pixel 6 už dávno nemám. Rád bych řekl, kašlat na to, radši si kupme všichni iPhone 13, ale ani ten jen tak neseženete. Tedy alespoň ne ty pro verze. Podle nejnovějších informací by měl být nedostatek kusů až do února 2022. Až poté by se mělo projevit přehození zdrojů z iPadů a starších modelů do iPhone 13 a poptávka by měla být zcela pokryta. Do té doby musíte mít štěstí. Nebo sakra velkou trpělivost a pořád drtit refresh tlačítko v obchodech. Ale berte to pozitivně, pořád nemusí mít fanoušci Apple tak velkou trpělivost jako těch posledních 15 fanoušků Nokia, kteří by si od ní koupili vlajkový mobil. Ti čekají na svou novou vlajku už 2 roky, 8 měsíců a 21 dní, tedy 994 dní. Tomu se říká vytrvalost. A upřímně, už byste se měli v životě posunout dál. Nečekejte.